Čaute lidi, tady Vojta a zdravím vás u dalšího videa. Tohle video bude spíš pro informace než pro hraní. Chtěl bych vám říct, že teď nebudu asi týden natáčet, protože přijdu na lyžák, ale chci vám ukázat progres, který jsem udělal za kamerou. Tak určitě tady mi omylem umřel ten Mending Villager, ale máme spoustu jiných. Máme tady Knockbacks 2. Když dáte like, tak a do komentářů napíšete svůj e-mail, tak vám na e-mail pošlu, jak jsem dokázal udělat z villagerů jedno emeraldového. Není to u každého, tady ten má za 5 looting, tady ten má za 1 knockback a tady ten ještě toho měním. Potom tady máme Fletchera, tady máme Toolsmita, který prodává za 1 Unbreaking 3, Krumpáč jsem si tudíž jeden koupil a spojil. No a mohl bych koupit i tu Fortune, i když ne. Zkusíme tady poměnit ještě villagerovi práci. Jestli si Unbreaking 2, to je za mě v pohodě, takže si to koupíme. Děkuju ti. Unbreaking 2 potom nakoupím. Ještě to tady budu prodlužovat, tady to potom budu i designovat trochu, ale to jenom abyste věděli, je to informační video. Takže tak no. Určitě budu rád, když dáte like, odběr v mojí tvorbě, mě to strašně moc podpoří. Teď se na mě prosím vás nezlobte, že budu pryč. Tato video bude jediný z téhle série, z tohohle světa, asi s komentářem, protože nechci teď ještě na začátku, když začínám komentáře, protože určitě existují i lidi, kteří píšou horší komentáře než nějaký vhodný komentáře a to bych nechtěl číst, mě by to možná i už jako neměl bych důvod, proč natáčet, ale to už jsou takový dodatky. Tak jo, budu moc když dáte like, odběr, děkuju, že jsi zhlídl tohle informační video a vidíme se v dalším videu. Čau!